Zdar tady Storyda, vítám u dalšího videa. Babiš je volnej a k soudu rozhodně už nepůjde. Tak, kdo sleduje můj Facebook, tak ví důvod, proč jsem teď díl netočil. Zároveň jsem tam psal, že mám nějaký nápady, jak to jinak řešit. Tohle je jeden z těch nápadů. Vlastně použít ten streamovací režim a rovnou v OBSku nahrát video, aby ho mohl rovnou bez stříhání nějak uploadnout, takže ta kvalita nebude úplně vyladěná. Budou tam ty moje výplňové slova. Tak, co se týče té přestávky, tak tomu se ještě vyjádřím trochu v After, tak si počkejte na to. Důvod, proč teďka chci něco natočit, je to aktuální dění kolem Babiše a Čapího hnízda, protože aktuálně vlastně Erazim, šéf městského zastupitelství v Praze, Šarochův šéf, tak vlastně vydal tiskový prohlášení, kde vysvětluje, proč se ztotožňuje s tím Šarochovým názorem o tom, že v rámci toho Čapího hnízda, že nebyl spáchaný trestný čin těma obžalovanýma a proč jsou teda osvobozený. Teď to prostě vybuchne zase, nebo už začínají se objevovat nějaký komentáře. Chytl jsem komentáře od Pirátů, k tomu se možná ještě vyjádřím. Od Babiše nějaký vyjádření úplně nešlo, to bylo někde na aktuálně jenom vyjádření jedný z tý obviněný, nějaký ženský. A vím, že teď se k tomu budou vyjadřovat další komentátoři. Já jsem zatím nic z toho nečet. Možná bych měl, ale já na to mám prostě už svůj ucelený názor, který tady vám chci říct, svůj komentář a pak si budu číst další věci a uvidím, jak se shodou dál. Jo. Když to shrnu, jde o to, že ten čin se nestal. Já už jsem o tom chtěl točit video dřív, ale prostě jsem nemohl. Ten čin se prostě nestal, protože ty zákony prostě nejsou tak nastavený, aby to prostě dostatečně pokryly a proto se ty zástupci takhle vyjádřili. A možná tam s tím jsou ještě nějaký důvody, ať už je nazvem konspirační zákulisní nebo tak. K tomu se vyjádřím. Abyste na mě nemuseli pořád koukat, tak se přepneme ještě tady do tohohle druhého zobrazení, kde tady mám článek vlastně z aktuálně, což je to vysvětlení toho státního zástupce Erazima k zastavení stíhání v kauze Čapí hnízdo. Jde o to, že všichni chtěli nějaké vysvětlení po Šarochovi Erazimovi, proč se to zastavilo, i ta unie státních zástupců chtěli nějaké vysvětlení. A tohle vysvětlení, které přišlo, tak je ze hlediska z té unie třeba těch státních zástupců je prej dostatečný. Dám vám link na to do popisku, ať si to můžete pročíst případně sami. To, co je tady důležité, je, že z hlediska provedené dokazování však vedlo k tomu, že Farma Čapí hnízdo podmínky definice malého a středního podniku splňovala. Opakované zmiňované propojení prostřednictvím řady akcionářů na úrovni rodinných příslušníků s koncernem Agrofert nehrálo při posouzení roli, neboť Agrofert a Farma Čapí hnízdo si vzájemně v podnikání nekonkurovali a nesjednocovali svoji činnost na společném trhu. Takže prostě i přes tyhle vazby bylo to správně posouzené jako nezávislý podnik. Mluví tady o tom, že se vypořádali s tou zprávou OLAF, že ji prostě neignorovali, že i nějakým způsobem vycházeli z toho původního podezření, ale prostě říkají, že v té době že to byl malý střední podnik a není tady to je. Nepovažuji za možné klást komukoliv vinu za to, za možné nesprávné posouzení takové právní otázky v době požádání žádosti o poskytnutí dotace před 15 lety. Že prostě tehdy oni mohli, když se k tomu rozhodovali, tak je tam možnost vidět, že se mohli prostě správně rozhodnout o tom, že to je malý střední podnik a dále to tady nějakým způsobem popsaný, proč to rušejí a o čem to se a tak. Nebudu to nějak dál rozpitvávat, nechávám to tady otevřený ten obrázek, ať se nemusíte koukat jenom na mě. Asi jo. Tak. Je to přesně to, co jsem si říkal na začátku, že prostě ty zákony na to nebudou stačit a bude tam postavit prostě příběh, který se vloží tak, že prostě ty lidi postupovali podle pravidel a že ty pravidla jsou špatně nastavený. To je to samé jako ty dluhopisy korunový, který taky Babiš takhle využil. Teď se k tomu vyjádřil třeba Bartoš z Pirátů, že s tím závěrem se prostě nestotožňují, že vycházejí z té zprávy OLAF, který potvrdil, že tam byl prostě nějaký podvod. Že ta spojení těch firm je jasně účelový, že tam protekly ty miliony, co se týče té tý další kauzy, těch reklam proplacených, 270 milionů na ty reklamy a tak. Ta účelovost tam je prostě jasná. A vidíme ji tam asi všichni, ale prostě podle těch pravidel, jak jsou v chabě nastavený, tak se ta účelovost tam vlastně v tu chvíli nehraje roli, protože se posuzuje jen velikost toho podniku, jestli je malý nebo střední. Zároveň
A tam hraje roli teda to rozhodnutí toho Olafu, který to nějakým způsobem posoudil. Zase neskoumal jsem to, nestudoval jsem ten spis, neskoumal jsem to do detailu, ale ten Olaf prostě mohl si ten zákon vykládat víc tu jeho materii, jako ten význam nebo ty pravidla. A proto mohl prohlásit, že tam k tomu podvodu a účelovosti došlo, protože si tam k tomu de jure výkladu přidal jakoby ten smysl to, ducha toho zákona a mohl si to dovolit, protože prostě je fakt úplně silně nezávislý. U nás ty státní zástupci, i když tak nejsou doteď nezávislí, kdo ví, jestli budou, podle mě budou, k tomu se ještě dostaneme, tak prostě zas tak nezávislí nejsou, jako samozřejmě objektivně se dá říct, že jsou nezávislí, ale prostě ty žijou v nějakém tady ekosystému, ty vazby tady nějaký jsou a nedá se to prostě ignorovat ani z pozice těch státních zástupců. A oni zřejmě ve světle toho, ve světle těch chabě nastavených pravidel, ve světle těch tý armády právníků Babišových, tak prostě zvolili tu bezpečnější cestu de jure, že prostě vyložili ty pravidla prostě tak, jak jsou psaný a na základě toho se jakoby neodvážili tu žalobu podat, protože prostě to není stoprocentně podložený a o tom by byl celý ten soud a o tom by bylo to dokazování a tak. Jo. Samozřejmě by do toho jít mohli. A vyvolalo by to nějakým způsobem ten soud a to dlouhé řešení. Jo. Ale prostě si udělali tuhle bezpečnou cestu a neudělali to. V tuhle chvíli může začít taková jakoby konspiračně zákulisní linka, která kdo ví, jak přesně to je. Já takhle ty konspirace nemám úplně rád, protože si myslím, že se spíš ty věci scházejí tak jako sami od sebe, než že by tam to ty lidi tlačili. Jo. Ale každopádně platí, že teďka tohleto rozhodnutí půjde k posouzení Pavlovi Zemanovi, nejvyšším státním zástupci. On už se vyjádřil, že to posuzovat budou, protože to se dělá standardně a posuzuje se zákonnost tohoto rozhodnutí. Buď to potvrdí, že to je zákonný a v tu chvíli to bude platit, anebo to zruší. Podle mého názoru to potvrdí tu zákonnost toho, protože se jim nabídla bezpečná cesta, jak z toho Babiše vyvinit na základě prostě hodnověrných právnických argumentů, který už potvrdila Unie státních zástupců. Zase furt to je ta jedna skupina těch státních zástupců. A v tu chvíli oni si udělají, to je ta už taková linka, já ji vysvětluji takhle jednoduše, jo, ale nevidím za to tím nutně tu konspiraci. Oni si v tuhle chvíli vlastně udělali cestičku k tomu. Vlastně jdou na ruku tomu Babišovi, dá se říct, s tím, že vlastně ho nebudou tlačit tam, kam nutně nemusí. Protože si nechtějí vlastně to pokazit, já nechci být prostě nadělat si na hlavu, protože teď probíhá ten souboj o tu nezávislost toho státního zastupitelství. Benešová prosazuje nějaký ty změny, kde ignoruje ty požadavky toho státního zastupitelství, chce tam udělat tu politicky závislou komisi, chce nastavit nějaký odvolací časy na ty nejvyšší státní zástupce, na ty dva vrchní a nejvyššího, aby to bylo rychleji, než navrhuje zase Pavel Zeman a to státní zastupitelství. A dost tvrdě je teďka kritizovaná jak ze strany těch státních zástupců, ze strany nějaké odborné veřejnosti, ze strany ČSSD. A v tuhle chvíli, když ty státní zástupci zastaví to trestní stíhání, tak tu chvíli obrazně řečeno může přijít Babiš za Benešovou a říct prostě, ať tím ustoupí. Ona teďka může, už tak je pod silným tlakem, tak může prostě ustoupit, může jim dát toho třetího člověka do té komise, která bude volit ty státní zástupce. Může povolit i u těch odvolacích dob, o těch odvolacích termínů a ty státní zástupce. Má úplně zase krásně umetenou cestičku, může říct, že prostě tady je, že to je jde o nějaký kompromis, že prostě ustoupila zase nějakým těm argumentům, ale přitom to může být výsledek tohohle žonglování s tím, že mohli, že státní žalobci měli v ruce prostě možnost obvinit toho Babiše, nakonec ho neobvinili. Zas Babiš a vlastně vláda měli v ruce to spoutání toho státního zastupitelství a taky mají kam ustoupit, takže můžou teďka nakonec ustoupit a čekám, že se to fakt takhle stane. Protože k tomu mají prostě objektivní důvody a i když to lidi budou vysvětlovat tak jako já, tohleto jakoby zákulisní konspirační linkou, tak oni prostě můžou krásně říct a umýt si na tím ruce, že prostě ne, teď to prostě mají, měli nakonec dobrý argumenty, byly tady tlak od našeho koaličního partnera, můžou takhle vlastně i potěšit vlastně tu ČSSD, která je prostě bombardovaná už dlouhou dobu, tak tady můžou je trochu potěšit tím, že ustoupí jako tomu jejich tlaku a vlastně všichni budou spokojení. Takže výsledek tohohle je, že Babiš nepůjde k soudu, dá mu to zase nějaký plusový body. Budeme mít nezávislý státní zastupitelství, podle toho, jak oni požadujou, budou tam tři lidi v té komisi, budou mít nějakou další tu odvolací dobu a vlastně ten výsledek z mýho pohledu je prostě dobrý.
Je dobrý, protože bude mít to nezávislý státní zastupitelství, což si myslím, že z mého pohledu je to dobrá věc, zase tomu tak nerozumím, ale umožní to třeba nějaký i nezávislejší justici jako celek. A zároveň oni nemusí dostat toho Babiše k soudu, protože i kdyby k tomu soudu šel, tak by prostě odsouzený nebyl. Buď by se to táhlo tak dlouho, nakonec by ho z toho ta armáda právníků by ho z toho vysekala. Ještě by se to rozmazávalo, bylo by toho z toho další prostě znechucení nějaké části veřejnosti z toho, jak je neodsouditelný vlastně. Takže teď jsme tohodle zbavení, nebudeme muset absolvovat tuhle tu mediální divadlo na několik let toho soudu s tím Babišem. Stejně by odsouzený nebyl. A zároveň máme tady ty nezávislý státní zástupce, budeme mít. A je to vlastně v pořádku. Jo. Jediné, co teď musíme přežít, je ten mediální výbuch, kde prostě nějaká skupina společnosti se s tím nesmíří, budou čekat na Pavla Zemana, který to ale taky smete ze stolu nakonec. Budeme sledovat ty armády komentátorů, který se k tomu budou nějak vyjadřovat a různý. Teď zase ve všech rozhovorech, já rád teďka sleduju různý rozhovory s těma aktérama prostě toho společenského dění, tak teďka ve všech prostě pořadech budou furt nějaký právníci a nějaký komentátoři, kteří budou komentovat tuhle tu kauzu, to je to samé jak s tou žalobou na Zemana, tak furt jsou někde, byli v pořadech nějaký ústavní právníci, nebo když byl ten Čmarda, tak furt byly rozhovory o tomhle tom furt dokola, to je hrozná nuda, tohle budu já osobně muset teď přežít prostě, jak se k tomu všichni budou muset nutně vyjadřovat a bude z toho zase obrovský mediální příběh. Ale já bych to na tomhle místě hned prostě klidně hodil za hlavu a soustředil se z hlediska třeba té opozice na nějakou tu konstruktivní opozici, z hlediska přípravy na ty další volby a prostě toho Babiše už neřešit a počkat, až prostě on sám vyhoří, jako, protože ten jeho obraz je stejně jen z půlky ideální a on rozhodně není tak dobrý premiér, ta jeho vláda není tak dobrá, tak prostě až ten obraz nebo ta bublina splaskne z 30% na 24% a ať ta opozice, ať už Piráti dohromady s ODS, nebo třeba s ANO odejde Babiš, protože bude kandidovat na prezidenta, tak ten zbytek ANO s ODSkou nebo s Pirátama, ať prostě udělá nějakou novou vládu, která bude třeba lepší a Babiš prostě bude pryč, protože jeho čas stejně jednou skončí. Jo. Už bych se prostě v tom nepatlal. Dopadlo to, jak to dopadlo. A nakonec ten výsledek je dobrý, protože bude to nezávislý státní zastupitelství. A zároveň budeme ušetřený prostě toho tahanice u těch soudů, který by stejně neskončil tak, že by ten Babiš byl prostě odsouzený. To by prostě tak nedopadlo a bylo by to prostě ještě nechutnější, ještě zkaženější, než to, co je teď a co si o tom můžeme myslet teď. Tak jo. To je ten můj názor na to. Napište mi do komentáře, co si vy k tomu myslíte, ať už se zastáváte Babiše, nebo se ho nezastáváte, ať už jakoby vnímáte tu politiku jako prostě ošklivý zákulisní divadlo, kde se dějou přesně tyhle ty dohody, čili že se opravdu mohlo Babiš domluvit prostě s Pavlem Zemanem a takhle si mediálně nastavit cestičku k sobě, třeba tak. Nebo naopak jste hodně proti Babišovi. Vidíte tam tu účelovost, kterou tam vidím já taky. Prostě já nechci tímhle toho Babiše obhájit, ale prostě takhle ty naše zákony jsou nastavený, že jsou takhle děravý a nedokonalý a dá se v tom prostě najít vždycky sklonka. Všechny podvody, co se dějou, tak jsou vždycky papírově tak nějak pokrytý, aby u toho soudu dokázali obstát. Ty podvodníci to prostě takhle dělají. Takže i tohle je tak jako pokrytý, aby s kvalitní právník na tom tu obhajobu postavit prostě mohl. Pokud se vám to video líbilo, hoďte like. Pokud jste u mě nový, tak se podívejte na jiný videa, který jsem točil a budu určitě točit i další. Uvidíme se jako frekvencí, tak aby vám neuteklo něco dalšího. Můžete se podívat i na můj Facebook, kde mám takový zákulisní věci o tom mém natáčení, píšu tam vždycky něco navíc. A nebo na můj Instagram, který je zase takový trochu osobnější. Tak jo, to by bylo všechno. Mějte se, uvidíme se u dalšího videa, který bude kdo ví kdy a kdo ví o čem. Tak, to slíbený outro, proč teda netočím tak často teďka. Já jsem psal o tom na tom Facebooku, tak se tam už tak připojte. Jde o to, že teďka Prcek nejstarší konečně začal chodit do školky a díky tomu jsme změnili časový režim, který máme doma. To znamená, že je super, že já chodím teďka dřív spát a nespím 5 hodin denně, ale třeba 7 hodin denně. Ale zároveň taky to znamená, že přijíždím domů, když už jsou děti vlastně vzhůru, oni jinak spali docela dlouho. A já jsem vždycky stříhal video do té doby, než se oni probudili. Teď už hůru jsou, tak já nemám kdy stříhat ty videa. Jediná možnost je o víkendu, anebo takhle
tomhletom trošku pracovním prostředí, takže jsem dneska zvolil tuhle tu možnost. Tak jo, mějte se, čau.